Takže dneska jsme udělali novou písničku. Teda já jsem ji udělal, já jsem ji napsal, já jsem ji složil, samozřejmě kluci ty nehrábe ani prstíkem. No a pak už jsme moc nehráli, protože přišla bouřka. No a bubeník začal fňukat, že by mu hromy mohly popraskat blány a basák ten nás brečel, že by blesky mohly přetrhat jeho struny, no. Takže jsou to takový fňukny, takže já jsem prostě musel se zavřít s kytarou sám a skládat dál songy, aby prostě něco vzniklo, jinak to soustředění nemá prostě budoucnost, to je špatný, no. A v podnešku si myslím, že můžu říct, že jediný já jsem tady někdo s pindíkem a ostatní kluci z kapely. No. Však se podívejte se, co mají mezi nohama. Přijdete na to. Jsou to fňukny. Tak vás zdravím z druhého dne kapelního soustředění. No, ale chtěl bych říct, že dneska mi praskla struna. Vlastně nechci jmenovat, že to bylo kvůli Vaškovi. Bylo. Potom mi vlastně dneska docela Tomáš nasral, protože jsme dělali písničku celou podle mě. A on se změní jednu věc a prostě si to přivlastní a přesto vlak nejede. Ale o tom taky nechci mluvit. Chtěl bych říct, že dneska jsme s toho moc užili, bylo to pohoda. A těším se na příští den, co přinesou. Takže je za námi druhý den kapelního soustředění. Já už na to nemám na to, kluci se nedají zvládnout. Všichni se myslí, jak je Tomáš z Vítěru hodný a já jsem ten největší zlořád. Ale prostě věřte, že to tak prostě není, protože oni jsou nezvládatelní, to je něco strašného. Prostě si myslíte, že třeba Vítě je největší svatoušek, jo? Vy ho neznáte, nevíte, co je to vůbec zač. Zkuste se s ním bejt hodinu, tyjo, jako pukne vám hlava, to prostě nejde. On tady lítá na chatej prostě po celém baráku. Prostě my grillujeme, on se tam vyjde prostě nahatej, v tom v ruce má prostě flašku whisky a odmítá prostě hrát, jako odmítá, úplně jako nic nedělá, prostě já se o něj starám, jak jeho máma, prostě já mu vařím, tyjo, já po něm umývám nádobí, čekám, jako kdy po mně bude chtít, abych mu vybral, jako jo, to je prostě strašný. A co to máš, jako to je naprosto to samý. Prostě to je taky, ty toho vidíš jenom s flaškou v ruce a mu říkám, Tome, vem do ruky tu kytaru, ty vole, mám tady hit, jako prostě složím, ale to prostě nejde. Nejde to, to prostě, já se tady celý den tady s tím zpromenutím seru sám, já sedím za bubnem a hraju na kytaru, hraju na basu, do toho ještě zpívám prostě, jo. Dneska se nám složil dva hity, prostě to jsem si mohl udělat to soustředění sám, je tady z nich prostě hrábne, jako. Tohle takhle nejde. To jako nechápu, jak to vůbec může fungovat, jako ještě že jsem fakt tak dokonalý, protože to by jinak nešlo, jako dneska večer beru všechny alkohol demoluju a zítra prostě v 8 kluci mají nástup, vůbec mě to nezajímá, v 8 je zbudím a prostě v 8:10 se začíná hrát, jako a je mi jedno, že se nestíhnu vyčistit zuby prostě, třeba, jo? Prostě v 8 ráno mají nástup a doufám, že to bude lepší, jinak já začnu brát prášky a jako půjdu si, nevím, to jako skočit z okna, jako jo, i když to si nepomůžu, protože jako, to není věčka. Doufám, že to bude zítra prostě lepší a že budu prostě už v pohodě a že jakýmsi způsobem srovnám, takže uvidíme zítra. No.